dneska se to utkání hodnotí těžce, protože byl špatný terén, bylo to přerušený hned ve druhé minutě. Hráči po rozcvičce strli, když šli znova na hřiště, trošku se ochladilo, změnily se podmínky, to znamená hlavně první poločas s fotbalem ani z jedné strany nemělo nic společného. Druhý poločas jsme otáhli za kratší provaz. Nejsem spokojený, nejsem ani nespokojený, protože říkám, dneska ty podmínky klimatické byly skutečně extrémní. Tak dnešní utkání se nehodnotí moc hezky, protože to ovlivnilo počasí hrozně moc. Prostě začala velká bouřka před utkáním, rozhodčí to musel přerušovat asi na 20 minut. Když jsme pak začali, a stalo se to asi ve druhé nebo ve třetí minutě, přerušoval. Potom, když se začalo hrát, tak to hřiště víceméně bylo neregulérní, tam se nedal hrát fotbal. Takže to ovlivnilo ten první poločas velkým způsobem. I přesto jsme si myslím měli v první půli několik dobrých příležitostí. Musím pochválit brankaře soupeře, který zachytal velmi dobře. A ve druhém poločase už se projevila ta naše fotbalovost. Byli jsme lepším týmem, dali jsme dvě branky a ten zápas jsme zaslouženě vyhráli. Na té vodě to podle mého názoru, nebo všichni to, co jsme to tady viděli, tak to bylo hodně těžké utkání. Ze začátku se ani pořádně nehrál fotbal, protože to tam furt v té vodě stálo. Takže já si myslím, že hodně těžké utkání, ale pro obě strany je to stejný. Utkání ovlivnilo hodně to nepříznivé počasí. My jsme tým, který potřebuje hrát kombinačně a bohužel díky těm velkým kalužím to prostě nešlo. Nicméně řekl bych, že na šance jsme to první půli zvládli líp. Druhá půle už byla taková neurovnaná. Naštěstí jsme dali relativně brzo gól a pak jsme to nějak, dá se říct, v klidu dovedli do vítězního konce. Tak pocity v celku nemám žádný z jednoho prostého důvodu, že tahle záležitost de facto se táhne od zimy, protože když se na jaře nepodařilo, já nevím, v prvních pěti utkáních pořádně bodovat, tak jako osud se zdál být naplněn. Jak je vidět, teďka nebude stačit ani 30 bodů k záchraně. Takže prostě beru to tak prostě, že je to fakt, někdo postoupit musí, někdo musí sestoupit, ale jsme za kratší konec. Musíme se z toho poučit a jít znova. No. Samozřejmě, když vyhrajete soutěž, tak byste měl mít za cíl to zopakovat, ale je to vždycky těžší zopakovat nějaký úspěch. Dohrávali jsme to soto, že jsme se scházeli prostě ve 12, v 11, v 10, museli brankaři do pole, takže tohle to bylo velké ovlivnění. Mám za to, že kdyby tahle ta personální mizérie byla od začátku sezóny, tak jsme se možná vstrachovali a hráli jsme někde klidně úplně dole a měli jsme velké starosti. Takže z toho pohledu samozřejmě pátý místo je po loňském prvenství trošičku zklamání, ale když se na to podíváme reálně, tak je to pořád pro Královice si myslím velice slušné umístění. Mužstvu se vyměnili tři trenéři. Každý má nějakou svoji vizi, jestli někdo dosáh nebo nedosáh, je na váženém divákovi, prostě a krátce za tohle stavu si myslím, že je to maximum, čeho bylo to mužstvo schopné, protože my jsme se soustředili potom ke konci hlavně na to mužstvo omladit, stavět perspektivně, což se nám podařilo, protože potom už spousta utkání bylo vyrovnaná, nebo jsme remizovali, nebo jsme i dokonce jednou vyhráli, takže jako ten pocit z toho je takový, jaký je, no, že je to asi maximum, co jsme mohli získat. Takže já zůstávám v Královicích, budeme se snažit ten tým posílit, budeme se snažit to posílit jak kvalitou, tak samozřejmě do šířky, ale vím, že to nebude jednoduchý, protože hráčů je málo, takový hráči, kteří to hrajou pro radost a z lásky, tak ty nejsou prakticky už, těch je hrozně málo. Takže takový nenajdeme, je potřeba samozřejmě mít na to nějaké finance, něco do toho investovat. Budeme s Královicem a s vedením samozřejmě o tom mluvit, nějaký hráče už samozřejmě vytipovaný máme. Jasně říkám, že s tímhletím kádrem, který tady teď je, myslím tím počtově, nemyslím kvalitou, protože myslím si, že hráče kvalitní máme, ale je nás prostě málo a s tímhletím počtem se přebor hrát nedá. Sejdeme se 21. července, no a začneme se poctivě připravovat.
A třída je taky fotbalová soutěž. A nemáme za úkolí okamžitě vyhrát, ale chceme ji vyhrát do 3 let. A vrátit se zpátky se stabilizovaným vlastním kádrem. Já jsem přesvědčený o tom, že máme mančaft, který by měl hrát o první místo a bohužel jsme k tomu asi nepřistoupili úplně optimálně v letošní sezóně, jak co se týče nějaký tréninkové docházky, tak i nějakého přístupu na hřišti a samozřejmě nějaký vliv mělo i to, že jsme celou sezónu de facto hráli venku a neměli jsme domácí hřiště.